Varany dělat. Osmá minuta, 0-1. Je třeba důsledně obsazovat. Hned udělá. Honzo, ze zadu v klidu.
A ta pátá minuta 0-2. Vyšte! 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 Vyšte!
Dobře, Marceli, dobře! Marceli, pojď na tu levou! Nemá, pojďte jdo! Dobře, ulíte to! Nechoď! Ty tam máš ho na levou! Dada! Tu nemáme vůbec balón! Vyru! Až vedle Jelena ještě. Tam si. Hrvej, moc se. Zajdu. Ježiš, ty vole. Radí. Sám, Peťa. Jdi k tomu. Jej, Paro. Jej, doši. Čeba sám. No. Zajdu, dobře, Peťa. Hrvejte! Či nehrajem, to špatný. Tam. Ujďte k němu!
Lubuši, až za sebou! Jdi zpátky, Lubuči, vál! Klid, Marcel, klid! Vytaž to ze! Hej! Poločas 0-2. Desátá minuta 0-3. Desátá, pátá minuta, 1-3. Dobře, Miguel!
Super, pojďte dál ještě. Sedmdesátá pátá minuta, 2-3. Osmdesátá minuta, 2-4, gól z offsideu. Honzo, pojď, hele, máme, výbor. Hej to, Honzo, rychlej. Tak, pojď, kurva, škoda, pěkně. Aby to spadlo za ně. Ty golo, nemá. Pojď. Ještě mi do toho. Děkuji. Ruce. Proti. Konec, 2-4.